Milí přátelé, já vás po dlouhé době zase zdravím a chtěla bych s váma sdílet moji radost z toho, že se ve společnosti už začíná prosazovat i takové neobvyklosti, jako je třeba podpora lidí v přechodových okamžicích jejich života. To je strašně moc důležité a já jsem ráda, že i spousta rodiček si bere k porodu dulu a porodní asistentku, že si je vybírají velmi důkladně, že si vybíráme, s kým chceme umírat a pokud teda to je možné, tak si vybíráme kde, jak. Dokonce si dokážeme už vybrat v dnešní době podobu pohřbu a posledního rozloučení. Dřív se ritualizace používala právě proto, že si naši předci uvědomovali klíčovost těchto okamžiků. My si vždycky říkáme během života, kde se nám postrácela ta energie, proč nemáme sílu, proč se nám do ničeho nechce, že jsme jak vypuštěný balónek. A ono je to právě proto, že jsme jaksi nedali tu váhu a důležitost těm přechodovým rituálům, těm přechodovým obdobím, kterýma si každý člověk prochází. O tom bych ráda dneska mluvila, protože mně došlo, jak důležitým obdobím je například 6 nedělí. Pokud jste si už 6 nedělím prošli, tak mi dáte za pravdu, že je plné různých nepředvídatelností, občas i zvratů a je to období transformační nejenom pro tu ženu, ale pro celou rodinu. Jak pro starší sourozence, tak i pro partnera. A když se vlastně víte moc dobře, že když se už takhle s odstupem času koukáte na své 6 nedělí, tak si říkáte, no proč já jsem tenkrát něco si neřekla o pomoc, proč já jsem tenkrát byla taková utápnutá a je to úplně normální, protože ty hormony a všechno dohromady, i očekávání partnera, očekávání těch starších sourozenců, to sehrává obrovskou roli. A přitom je to obrovský transformační okamžik, je to velké okénko příležitosti k tomu načerpat sílu. My se hodně, vlastně celá rodina už dneska je v tom pospolu obvykle, se soustředí na porod a na celý průběh těhotenství, což je skvělé, a na průběh porodu, což beru jako obrovský úspěch společnosti, že si začala uvědomovat důležitost porodu. Jenomže tím porodem to nekončí. A i když setkávám se s mnoha příběhy, že porod byl skvělý, těhotenství perfektní, ale pak se to třeba v tom 6 nedělí jaksi pokazilo. A přitom zpětně, když se dívají ženy na své 6 nedělí, ale i muži, když se dívají na 6 nedělí ženy, se kterou žijí nebo žili, tak se shodují vlastně na tom klíčovém okamžiku. Mě by zajímal váš názor, jestli i vy to tak vidíte, nebo to máte trošku jinak. Každopádně ta klíčovost okamžiku, tu tam vnímám taky velmi silně, protože jak prožijeme společně nebo nespolečně tohle období 6 týdnů, tak to posune, nabije energií ten vztah, rodinný vztah mezi všemi členy domácnosti, a nebo se tam takzvaně zadlužíme, energeticky jdeme dolů a máme na to pak velmi špatné vzpomínky a jsou to tak klíčové vzpomínky, které ovlivňují následující roky našeho společného života v té rodině. Je z mého pohledu mind art terapeuta velmi jako důležité tenhle čas nepromarnit a naopak tenhle čas
k němu přistoupit se vší vážností a využít tu transformační možnost a energii, kterou nám 6 týdnů po porodu život nabízí. Protože tím můžeme posunout ženu, matku, dítě, všechny děti, které jsou toho účastny a samozřejmě i ten partnerský vztah. Každý z té rodiny v těch 6 týdnech potřebuje něco trošku jiného. A je potřeba toto zohlednit. A tak si říkám, jaké by to pro vás bylo, kdybyste v tom 6 nedělí měli odbornou pomoc, a která by vám pomohla s tím, co zrovna je potřeba. Uvařit vývar, uklidit, vzít starší dítě na procházku nebo udělat terapii přímo na místě u vás doma. Možná to zní až příliš vznešeně udělat terapii. Ono někdy stačí si popovídat o tom, co vás trápí a uhasit ten doutnající ohýnek, který se tam v povzdálí možná někde rodí. A tím, že vlastně projdete tím, co se tam otevřelo, tím porodem, u všech členů rodiny, to není jenom o ženě, pozor. A je potřeba toho využít, toho, na co nám vlastně ten porod a ty události předchozí posvítil, tak tady se domnívám, že to může být velmi povznášející a ukotvující, podporující celou tu rodinu. Co byste na to řekli, kdybyste měli možnost mít takovouto ženu, která tam s váma bude a pomůže vám porozumět tomu, co se vlastně stalo, co se děje, pomůže vám porozumět vašim emocím, tomu, proč jste chvilku nahoře, chvilku dole. Pomůže muži porozumět těm změnám, které se u něj dějí, protože se zrodil v otce, nebo už otcem byl a přesto je to pro něj jiné. Každý příchod dalšího dítěte je velkou zátěží a zodpovědností pro toho muže. A čelí zase jiným výzvám než ta žena. A i právě proto potřebuje mít tu podporu na tom samotném začátku, protože když mu pomůžeme na začátku, tak už pak je silnější a zvládne jít tou cestou dál. Domnívám se, že pokud tam k téhleté prvotní péči nedojde a k ošetření těch psychických změn a podpoře v té transformaci, tak to samozřejmě je oslabující a ochlazující pro ten vztah i pro tu rodinu. Právě proto tam vnímám tu velkou důležitost a velmi by mě zajímalo, jak to vnímáte vy, jestli je pro vás 6 nedělí podstatné nebo nepodstatné. Já jsem třeba od svých kolegů dostala k 6 nedělí pro dítě brindák a to bylo zrovna to, co jsem ale vůbec nepotřebovala a oni vlastně nevěděli, co bych potřebovala. Co kdybyste dostali od svých kolegů, kamarádů, od své rodiny, která tam s váma být třeba nemůže nebo nechce, právě člověka, který tam s váma chce být, může a rád vám pomůže. Jak se na to díváte? Opravdu mě upřímně zajímá váš názor na tohle téma, které vnímám jako velmi intenzivní a volající o pozornosti v této společnosti. Protože těch transformačních okamžiků zažijeme sice ve svém životě vícero, ale každý stojí za to tím transformačním okamžikem projít naprosto vědomně, bděle
a s průvodcem. Tady to jsou okamžiky, kdy opravdu máme mít někoho k sobě. Stejně jako u toho porodu. Potřebujeme mít, nebo možná někdo nepotřebuje, ale je vhodné mít u sebe třeba tu porodní asistentku ve většině případů ADULu. Pak jsou samozřejmě případy, kdy se tím porodem potřebuje ta žena projít sama nebo s partnerem. To je také v pořádku. I to 6 nedělí se dá prožít o samotě. Každopádně, jaké by to bylo, mít tam tu oporu, mít tam tu podporu, mít tam uvařeno, uklizeno, mít tam člověka, který vám pomůže se starším dítětem, mít tam člověka, který s vámi bude umět hovořit o tom, jak se cítíte, proč se tak cítíte a kudy z toho cesta ven a jak z toho všeho, z těch všech prožitků posledních dnů, které jsou kolem toho porodu velmi intenzivní, jak z toho načerpat a vzít si to maximum, které vám to má přinést. Proto se ty věci dějí, protože vás to má nějakým způsobem obohatit a posílit. Pokud tomu ale neporozumíme, tak nás to může velmi fatálně na další roky našeho života oslabit. Takže tak ode mě pozdravení dnešního dne, mějte se krásně a budu se těšit na vaše případné komentáře.